se Stanislav Tománek, jsem quarterback u Prague Hippos a mám rád fotbal. Začal jsem hrát flag fotbal ve svých zhruba 8 let a potom jsem začal pod dohledem svého otce hrát juniorku od svých 15. V juniorce jsem byl dvakrát druhý ve finále, po každý jsme podlehli Prague Lions a potom jsem nastoupil do seniorky, kde jsem vydržel teda až do chvíle, než jsem přestal hrát fotbal. A můj oblíbený tým je Philadelphia Eagles, jelikož tam mám svého oblíbeného hráče Michaela Vicka. Tak nejvíc jsem se naučil od Jacoba Sherama, od Jakea, který mě posunul asi nejvíc a nejdál v těch quarterbackých znalostí a dal mi toho nejvíc zkušeností a řekl bych, že to byl asi můj nejlepší coach na mojí pozici. A tak je super, že tam mám v týmu a i v útoku svého bráchu, na kterého se můžu vždycky spolehnout a vím, že bude vždycky tam, kde chci, aby byl a je to super hrát s někým z rodiny. No, je to těžký post, asi nejtěžší na světě, jak mi řekl jeden americký trenér. A je důležitý vést ten tým a znát všechny akce, pomalu i obrany a podpořit ten tým a jít do toho na 100%, protože se na vás spoléhají a když podlehnete strachu vy, tak ten tým je celkově oslabený a ten quarterback má prostě v sobě nějakou podporu a musí ten tým podpořit a nabudit na další zápas a je to určitě těžká pozice, ale zase je to radost. Tak hlavně házet, co nejvíc to jde a hlavně se učit ty akce nazpaměť, znát všechny posty, co dělají a určitě si sehnat nějakého quarterbacka, co už to kdysi hrál, sbírat zkušenosti, no, je to nejvíc o zkušeností. Ty nejlepší quarterbacki jsou většinou starší, kteří už si něco zažili a mají plno zkušeností. No. Tuhle sezónu bych chtěl určitě vyhrát, to je jasný, ale hlavně sehrát se s těma klukama, to bude asi nejdůležitější, protože spolu hrajeme tak nějak poprvé a ta první sezóna někdy prostě nebývá jednoduchá, no, takže se budeme snažit se co nejvíc sehrát. Myslím si, že bychom to mohli dotáhnout do finále a vyhrát a já doufám, že to bude už jenom lepší. Chtěl bych poděkovat svým spoluhráčům, rodině a přátelům a přeju jim hodně štěstí.